prezentovat brigádní generál Jiří Werner, zástupce velitele společných sil a velitel vzdušných sil armády České republiky. NATO je velmi dlouhá a letošní rok je zajímavý tím, že Tornado F3 v letošním roce službu ukončí. Současně teďka vidíte momentálně vzlet letounu Hurricane. Já věřím, že mnozí z vás jste si zakoupili print a přečetli si historii, který byl nalezen v Indii a je v soukromém vlastnictví pana Petra Vošra, který byl tak laskav a po dohodě nám přiletěl s tímto letounem a letoun Gripen, který by vám taky rád něco sdělil. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za představení. Vidíme krásný průlet Hurricane a trojky. Hurricane jsou naprosto jiných dimenzí. Letoun F3 Tornado se stíhací verze japonského projektu letounu, který vznikl ve spolupráci Itálie, Německa a Velké Británie a v 70. letech, kdy jeho konstrukce vznikla, proto teď, když Eurofighter vlastně přišel na scénu, tak až tento typ není až tak starý 70 lety, když se vracel z bojové mise během bitvy o Británii. Můžeme si připomenout, že vlastně na tomto letounu letali nejúspěšnější letec Josef František, který měl 17 sestřelů během této bitvy a tímto počtem byl nejúspěšnější letec celé bitvy o Británii, nejenom mezi československými piloty, ale mezi piloty všemi, to znamená mezi britskými, polskými, kanadskými a prostě mezi všemi piloty, které se té bitvy zúčastnili. Je trošku paradoxem, že nakonec jeho život neskončil Tornado slouží let výročí bitvy o Británii a v těchto dnech skutečně ve Velké Británii probíhá nespočet velmi důležitých akcí. Já jsem bohužel například zítra se koná velmi důležitá akce ve Westminster Abbey v Londýně za přítomností velitelů vzdušných sil mnoha zemí NATO, ale nejenom NATO, ale i celého světa, kde právě... Tak vypadá to sice jednoduše, ale to je jeden z nejtěžších, který vlastně bylo předvádí. Takže pokud někdy slyšíte, jak vám říká, létejte pomalu a nízko, do dotáčů brzděte, tak nenechte se mílit, je to nejnebezpečnější, co se pilotovi dá doporučit. Rychlost vlastně znamená, že není možné z bezpečnostních důvodů, hlavně kvůli nám volákům, letouny se musí připravovat bezpečně. Taky děkuji veliteli vzdušných sil brigádního generálu Jiřímu Wernerovi a ještě jednou vám děkuji za to, že jste přišli na mém počtu a užijte si opravdu tento den, který je opravdu výjimečný, protože nikde ve střední Evropě neseženete na jednom místě kombinaci ukázat jak leteckých, tak ale i pozemních sil a ostatního bezpečnostního sboru a záchranného systému, takže tohle je vlastně jedinečná ukázka a buďme rádi, že to u nás v České republice máme. Přeji hezký den. Dámy a pánové, děkujeme.
Viděli jsme Tornado F3 Farewell ve společné ukázce z Hurricane MK1 spolu se speciálním hostem. Na to profíčí nad tím, že to bude obchodek svíňat. Zástupce velitele společných sil a velitel vzdušných sil armády České republiky. Se můžeme těšit na další ukázku. Tentokrát se představí generální ředitelství cel, ale počkáme ještě, až letadlo opět sedne na zem a až se uslyšíme. Svítíš kolečka? Jo, ne. Jo, ale já jenom vypadá jako ty přilavené nějaké nádrže nebo. Tak dámy a pánové, zatímco Tornado bude pomalu sedat na runway mošnovského letiště, já bych tady u nás na podiu chtěl přivítat další návštěvu. Můžeme se těšit na ukázku generálního ředitelství cel. Bude to napadení ozbrojené eskorty. Ukázku bude komentovat tisková mluvčí celního ředitelství Olomouc, poručík bakalář Marie Borklová. Děkuji za slovo. Dámy a pánové, vážení hosté, dobrý den. Vítám vás na prezentaci celní správy České republiky, kde vám příslušníci skupiny operativního nasazení předvedou ukázku napadení ozbrojené kolony celní správy, která převáží nebezpečné pachatele trestné činnosti.